Nahráváme. Musíš tam vyvážit. Tak rady, jdeme do nich, pojď. Vidíme ta kamera u někoho jiného. Jo, je náš první akce. Ty. Ta mává to ručičko. Je to přeze mě? Svítí tam takový to červený? Jako na hr. Na hr mi tam svítí. Na hr. Tak je to dobré. To je na hr. Ani. Já nemůžu mluvit, trenér poslouchá. No já ano, jsme překvapení, že máte to dobré. A pak jsme si říkali, co to je za cestu. Ne, nenakopáváme. Ne. Ne. Už leží. Dědy, mají tam nějaký chuťovky? Jako páreček nebo tak? Co? Ne. Nedíval jsem, ale myslím, že jo, že tam něco má. Myslím, mohli pak dát něco dobrýho. Ne. No, teda. Ti o hlavu vyšší hráči. Ty jsou zákeřní. Dobře. Offside. Thank you.
Startovat. Ne, tak to mi vadí, já to mě nenutí nic. Já rozumím, no, jenom prostě správně. Tam zas, a vy jak nezáš, protože to mělo. Vlastně takový peněz, jo, protože nám tam nosí peníze. Já a zde mě nájem 5000. O 5000. Ty vole. Jsme spočítali, spolíhali na jednoho, ten to nezachytil, jak si. Nevadí, hrajem. Zaberte, červení. Hezký o to. Ano, ano. Nepodíval se na druhou stranu, no. Dobře, Máro. Jestli jsem to stihl. A neuvidíš. Kdo dával? Víme? Filip, trojka. Trojka. Krásně mu to tam. Je, no jo, tak s nějaký důležitější věci byly. Dobře, teď doma bude tuška, jo? Já nejsem to zachytil právě. Běž! Pojď, dávej! Kluci, s kým má hrát? Dobře! Ty
většinou myslet jenom na útok. No. Jeli, běž dál, nebo, no, pardon. Nebo se stlum. Se omlouvám panu trenérovi. Lépe, lépe. No, to bylo hodně propagační. Kluci, nehrajte do té strany furt. Pozdě. Přemáro! Tak to by šlo dobře. Já
Přelez to! No, vyšlám to, já vám hodně, když se spočítám, tak vyšlím ten autobus do jedy. No, neboj si. Ty vole. Si myslím, že tam je stop pro úplně. No já taky. A my to až čemu vystavíme. Dvě hezký nahrávky. Co Filda volal, jak dopadli kluci? Co? Prohráli 2-0. Co? No, vypadalo trošku, jo, ale to nebude tak velké. Pro chlapí možná, ale pro děcka. To tady nebylo asi. A ty měl Ferin, teda?
Já už jsem přijel. Já jsem tam totiž neviděla, jak to po mně projel, říkám tak. Ne, já už jsem byl na to, já už jsem byl na starším. Já ti holí kolena. To já bych ho zastavil. To já bych ho zastavil, když za tři. Že to bylo tam tam mnou do druhu. Je tam čudným do toho, jsem tam mnou. Je to marný. A jsem to šel, že to jsem kdy. Jo, to. No a ty jsi chtěl. To se nezdá, ale to tam ty blesem. Říkám, že jsem tam zkým vyšel. Už to nebude, děkuji. To je jako Já vím, že tam byla, ale to jo, že už zkrachovali nebo... No, moc to nevymyslel, no. Už leží. Byl tam ten Filip sám na to, na tu 13, tak to bylo jasný, že? Ten je oplácaný, ten mu z nich byl dál. Ježíši, to neprojde prostě. Teď! Co to neprošlo? No a ty ono. No ty... To je strašné. To je fakt strašné. Teď! Stojí na střídačce, tam vysíná. Co tam dělá? Už tam mohlo být tři? Mohlo, no. Já nevím, kdo se netrefil do té branky, když přihazoval toho. Ale to je jedno, no. Říkám, je tak, ale ten tam měl těžší drogy. No, přece jenom to kopnul, ale tady to by byla úplná tutovka. Levo! Když tam byl zas. Zase, buď tam budou hrát, ale když tam pět maxů prostě, ale kdo to tam bude vracet? No, ale tam zase byl offside. Čím? A on sice ho nemál, ale to není moc, když je za jeden krok. No, no. No ano.
Já to nestíhám, to jsou přechody. Už se tak rychlí, zase nedá sněhnout. To je, tam se hrabe La Liga. Seděl a musel si stoupnout. Že to není úder, čelší. Tak co teda jako? Zas to dá tam, ty vole, kde jsou všichni modří. Jako. Prostě nemůžeme hrát na druhou stranu, kde nikdo není. Stržaje to, ale nebyl. Nebyl! 17 byla. Byl tady ten první, ale ten druhý nebyl. Ale nehrál. Čestil se hry. No. To říká, ta 17 tady zůstala, že nemohl být. Jak jsi z toho hlubo, že ty máš jako Se z toho pěkně dostal. Dobře, hoď to. A úplně dozadu, až na konec ulice. A potom to je v lese. Takže ty furt čudeš. Jak se jmenuje ta ulice? Jak se tady už!
Teď! Je to, no právě, je to v lese, takže vstup úplně dozadu. Jste na té krokovárně, na té ulici. Jo, tak až... Jo, tak až budete na konci... To je výborně! ...se dáš do prava. A ne, ale kdyby to pustil, tak tam mladý výjel. Jako ty doleva rovně. A nebyl by offside. Doprava a doleva rovně. No, no, on by to neměl brát, no. No, offside nebyl a on by to třeba mál, že? To je jasný. Ona si zjeví, jako, že jo. No. Kde v ní máme, když se jako úplně neúčastníš, tak to málo, jestli. No, chci, že to je všechno nevíc. Pěkně. To je špatně, chlapče. A co pro diváky, ne? Jo, by to rozšatný, no. Ideálně do jejich branky. No, nechal se hezky předskočit, chlapče. No, pěkně si ho předskočil. Ty vole, ty vole, no, je to. Krásná hra. To byl Angličan, to lízlo týž. Jo. Konečně máme gól. Ale vidíš, o čem ty naše góly nakonec jsou. Prostě jeden trojúhelník, jeden to dá z rumu a v běhu to vrátí. Jako, no. Je tak jako jediná kombinace, kterou zvládne. Dobrý to bylo. A stačí dávat přesný balón přes to stopy. No jasný. Protože on je silný a pomalý. Přesal 2-3 výkony. No, musel být vlastně v náběhu, že jo. No, když si to polí, až se nám uteče. Takže aby tam prošlo, no, ale tam to je... Už máš, máš! Tada! Teď tam byl Jonáš volnej úplně. To neviděl. To neviděl, ona jenom tak říkám. Od druhou stranu. Už je po něm. No, jdi. Jo.
Máme. Pojďme ještě jeden. Dobře, Mari. Kde je sluníčko, šalalalala. Ano, apríl, chvíli prší, chvíli svítí. Hlavně není v té blízkosti, viď? Joď! Pod sebe! Ty jo. Padl hezky, ale... Řekl bych, že jim trošku prší. No. Hezky, Vojto. Ne, tam nikdo nebyl. Kdyby neváhal, tak by tam byl včas. Jako. No, ano, vteřinu zaváhal, desetinu, to mu chybělo potom. Ale vystrašilo ho teda. Ha ha ha.
Ale jako jo, dobře tady ten si to pohodl, že? Jo, dobrý, ale tam dal nohu na balón, ne? Ten to spadl, ne? Dobře, znova. Tu je betulka. No, pěkně si to načasoval, teda jemu to načasoval. No, tak. Dobrý, mají dva balony. Já lékař je zase. Říkáš, že to bylo v tom veselý na Moravě, že nikdy nic nevyhráli a jedno vyhrávali 1-0, tak pak zahodili všechny balóny a by to už museli tak skončit. Nová. Jo, je. Je. Razem se tam nebylo. No, dneska 3 góly. Děkujeme vám za sledování první poloviny a těšíme se s vámi za 15 minut. Nashledanou. Dobře, kamarády.
Ne, já bych to vypil. No, slavě, no, no. Já už jsi zprobudil? No. Už skoro končil? Tak jako... Nestačí málo. Je to jasné. Stačí málo, ale hodně dobrý. Fotbal. Přiznal. Jeď! Nadbod vysoký. Tak, ale... No, to bylo...
To jsem si říkal, tak to už je konec, že to ne. Já vždycky nevím, ta druhá říká, že to už máju. No, ale když jsi vedle našel, tak teďka musí jeden vzít, ne? No, ne. Vždycky ESO a každý nejde. A je to to bylo. A přitom ona musela tomu srpnu se tu podat. Má to úplně na 3-4 a ona to stála na 5-5. No ne, nesmí! Myslali, že to je její 30. Jo, ale musíte se to mi to strašně přála, protože to je jako a už se nečeká, že něco to si dá se představit tu play a není si tady. Chodí do taneční. Ale, no, nevím. Ne, jako v době covidové, tak? Takže ples nebyl. Měli měli rozhodnout, neměli ples, tak ona měla ani měli nic. Peďo! No, nevím, nevím, už se mi nejde. A ona říká, že by teda přijít malou sama. Jde to obrátit. Co jste měl říct, no. No tak jasně, no. To mamka ho toho omlívala. No ne, ona říká, co k tomu říká Martin. Říká, no Martin mě nezajímá, něco, co ona říká. To je moja věc, co se tady mám. Bož! Já se nemá nic dělat. Dobře.
Přiběhl tam na poslední chvíli. No, ale... To zase bylo pro diváky, aby byla na chvíli. Já jsem neviděl to druhého, že tam byl. Ale jak to tam dostal oprava, Dejdo? Asi jo, já nevím, byl to tak možná no, to, no. Čert ví, no. Byl tam za ním. Kdyby to... Ne, tak on možná, ale asi jo. A to je jedno. Jo, no je tak... to pro nás. Jasně, ale... No, málo. Dobře. Tak. Klidu. Znova. Znova. No! Škoda. Znova. Tak. To je ono. No. Yeah! Tak. Máme. No, chlapci, zebral vám to. Dobře. Uf. Je u náš. Vystřel si. Vystřelí dioli. Vždyť to mají nový. No, ještě to nemají, už to mají rozbitý. Již jde kopaná teďka. To je dobrý. Dobře, Maro. No. Thank you.
Na Pelíkové jsem nechávala dělat holčičkám na zakázku náušničky, písmenka, už se narodili, takže 12 let pár. Abych je poznala, jedna měla jeden, měla L. Ano, vždycky moment. Tam už je rovník a je tam pořád. Ten je fakt šikovný. Zlatník, jo? Ne. $4. Ale na mě furt kapsle se a já tam to bude kapsle pořád. To bylo nejhorší. První půlka prošla kapsle se, obou časem přestalo a tím za týdne zase začalo kapsle. A po zápase už se kapsle. Zahrajte si fotbal. Už nezabrzdil. Aha, pozdě. Stejno neprodej, skočí znova, ne? Celých času dělá na věc. To je může střílet z 25. Je to mokrý. Protože před chvílou máli na nás rozbil ten barák. Jo. No, střílili to. Jak na rugby sítskou bránku. Ještě to nemají spravený, už to bylo rovné. Já jsem viděl, jak to letěl ten balón. Jo, tak to bylo o dvojci, no. Ale já jsem to myslím, že bylo dvojce. Nevětším našel. No, jak si to zkusil a... To, a teď to měl nachystaný. Dokonalý. To máš tři. Ne,
To je to ti čeká strašná dřina, ale ty tři dny školy, jak to vydržíš? Tak jo, jo, rovno dom. No. No, nevím, to je. No. Připravuješ to mi. Ale jo, ale bylo to víc první. Bylo to nakonec hezký. Jo, bylo to dobrý, no. Máme, máme. Ahoj. OK, Vojta. Vejďo. Dobře. Teď to nebyl offside, ale na paty. Thank you.
Ne, tři tam byli. Hopsali. Chceš to trošku vysoký půl? Tak, aha. No. Ne to pěkně dal. Nebyli tak, nebyli tak rychlí. To nevím. Jo? Ne. No. No, bokosek možná. To se tam přeměří. Protože se zaprášil jenom to kopal. Takže jim se vynačal, že jenom. A jedno. Na něho je to rychle. Vůbec by to dobil. Ale. Je, no tak on je takový, on nebyl nikdy. Dobře. Nevadí. Dostavu 4-1. O nic nejde. Kolik stává spadělka? Kolik? O, tak to je strašné. To mám ještě půl noc. Takhle ty školy by se takhle stávaly, co? Люди. Pěkně si ho vychmátl, no. Kouli, zajde zpátky. Thank you.
Ne. Když je sám. To je rychlý, jak svět. Může já dva rychlý kroky. Jo, že on cukne, ale... Seďo! Nepal. Jo! Jako dost a oni ho vyšpí zrcadlí. Jo, jo. Jedno to šlo, jo, je to prostě vytáhl, ale... Polsovka, to by byl pěkný gol. Dobře, Maro! Nikdo. To já děkuji, jo. Thank you.
Aj. Jo. Co se k tomu? Gledajte, mě dochází baterka. Ha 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 ha!